Dělčuš, já vás zdravím. Minulé série úplně díl, jak stavíme svůj server. Takový klíčený video. Aha, no nic. A rozhodl jsem se, že udělám špecko, jak stavím svůj vlastní server. Prosím, načtě se. Prosím. Tak. Let's eat server. Já mám tady tutoriál. Já už jsem tady kousek stavil, ale jenom malinký. Já jsem tady plet. Dělám takovou jakoby tady zeď. Proti ohraničení, aby se někam nedostali. Ona by to potom mohla udělat ještě trochu vyšší, ale... A jo, si to udělám trochu vyšší. Tak aspoň o dva řádky. Tak. Šup, šup. Tak. A, dobrý. Jako tak tady bude ten, že? Přibližně asi... Tak velká to zeď. Jo, jo, no takhle to nechám. Já mám bug nějaký. Tak. Už jsem tady v kreativu, aby se mi samozřejmě stavilo. Spoustu lidí se mi ptá, proč natáčím, proč vydávám tak často videa. Jedno důvod, když se nudím, tak pořád točím. Já natáčím video, zestříhám a jdu znova. Jedno video mi tak trvá tak ze dvě hoďky dohromady a zase znova. Takže já pořád točím, ještě mám druhý kanál. Vlastně mám ještě i třetí kanál. Na jeden točím počítač, na jeden točím jenom Explore. A tady točím prostě hry a vlogy a všechno, prostě kanál normální. Ale pozor, ale jestli chcete, abych ten server i zveřejnil, budou tady všechny minihry, který může být na Pocket Edition, tak nezapomeňte hodit odběr. Zveřejním to až poté, co budu mít 40 odběratelů, tak zveřejním tady tu IP adresu a zveřejním vlastně i tady ten server. Taky můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli boudeři. Určitě můžete, já mám zatím jednou jenom. Tady aktuálně není. Bude byl? Ne, není. Jsem to udělal, protože jsem to vyhodil. A proč jsem to vyhodil zase. Tak. To taky určitě můžete napsat. Spíš chtěli boudeři, až budu mít 34 odběratelů, tak až už to budu mít samozřejmě hotový, tak zveřejním tady tu iPinu a prostě to napíšu o tom video, takže se už přišli podívat. Zveřejním tady ten se prostě na veřejnost do celého světa, ale asi to dáme jenom Česko, Slovensko, Německo, Polsko, Rakousko. Nebo na Evropu jenom. Takže možná. Co to můžeme myslet, makla jenom pro 100 lidí? Nebo jenom pro Českou a Slovensku možná. To bych byl strašně rád, když měl 4. odběratelů. Potom bych to zveřejnil, to je asi tohle. Čekat. To bude velký teda. No, určitě ještě aspoň sem. To byl takový větší server. Čekaj, já zkusím kam až maximálně můžu.
Ty, jo, už ne. Čekaj, tady jsou dva ty, jo. A tady je menší, o hodně menší. A tam je co? To je hustý. Já vlastně na to zjedu dál. Trochu vlastně jakoby udělám asi deska. Nebo řekně je to z čeho, ale asi deska. Takže když tady budou to lajky aspoň. Nebo lajky, které úplně ani nepotřebuju. Jako lajky, tak potřebuju pro... Jo, jestli tam budou aspoň dva lajky, tak budu pokračovat tady té série, jak to budu stavit za kamerou. A ta určitě napíše, že se mi budu držit. Je to na Pocket Edition, MCP, se dá říct vlastně. Nebo můžete mít i Explore. A dávám vlastně save a odeslání. A nebo jestli byste, já jsem určitě 40 subů nebo odběratelů, jak záleží, já se to převezmete, tak už zveřejním tady to, pokud to bude hotový. Tak to budu mít jenom pro sebe, pokud jsem to natáčil jenom já s kamarádama prostě. A nebudou tady minihry. Protože samozřejmě tady budou i minihry. Tím počítejte, jak je třeba Get Down, Bad Wars. Já nemyslím, že jde Egg Wars, ale bude tady i Bubetlu určitě. Bude tady Mop Arena, protože to mě úžasně zabaví, třeba na Mindplexu. Já jsem ještě netočil, ale asi to udělám v té nový sérii, kterou říkal nebudu načínat. To bylo překvápko. To už máme docela dost toho. Takže možná potom třeba o jednu, nebo o dvě, nebo o tři, nebo o čtyři, protože potom to budu zvětšovat samozřejmě. To samozřejmě i jak bude zveřejněný to. Jo, slyšel jste to. Takže série bude asi po 10 minutách, budu hrát hodně s kamerou, protože mi to stojí samozřejmě peníze vyrábět ten server, takže to vám taky potom ukážu, jak se dělá. A můžete to vydělávat samozřejmě i hrama. Ještě kus udělám. To je asi tolik, ne? Jo, to potom bude stačit. Určitě napište, jestli chcete mi budete odběr, ale aby měla 40 odběratelů, chybí mi do toho 10 nebo 9. Nějak tak. A zveřejní server. Určitě. Tak. Ale admina mi neříkejte, admina už mám. Já to dělám. Jo. Hlavního admina aj mám. Takže to nemusíte. Tak. Pojď, to najde. Dobrý. Ty, nezlob. A pojď. Budu to asi dělat i s buderama tady. Budu bych mohl jinak odstál, nevím. Tak. Ono to je malý to lobíčko, no, mi přijde. Hodně malý lobíčko. Ale mohu já vysoký a třeba dvou patrů. Jo, ale to by šlo. Počkej, já jsem to chtěl vlastně udělat takhle. Jo,
Takhle, protože tam budeš jiná arena. Bude parkour arena. Jo, to by šlo. Tam byla taková parkour arena. A to mi to mohlo dát si dělat také ze dřeva, nebo něčeho. Škle je. Ne. Nejpadlo moc hezky dřeva. Tak. Ne tohle. Tak aby to někam vedlo, já nevím, jak to bude. Bude to taky vysoký, protože to bude jako bude parkour. Je. A představ si můj že to bude jako by na kojny. Ne, asi jako ostatní servery. Že to bude mít takhle napsaný tady takhle v rohu, jestli to bude nějak. Tak. Ne, tak jsem to tak. Je už natlačím 11,5 minuty. Takže to bych asi možná točím vůbec. Jo. Točím, to je štěstí. To je velký štěstí. Pro mě teďka možná za pozadí. Co slyšíte? Ale to za chvíli přestane. Protože to třeba jako nějakou písničku, hele. Čekaj, já bych to ale zatím to dřevo tam mohl zbořit. To asi ne, já to ještě budu přemýšlet, jak či to udělám. Kameru budu mu přemýšlet a potom tady postavím kus. Jsem na moda jakoby arenu, by už to byla ta arena hotový, ale... Tak to možná bude lepší. Pro tento díl to možná bude všechno. A u dalšího videa, takže čus.